Dámy a pánové, za chvíli to bude. Mazejte do výtahu, stavte se ve dvojce a ve trojce, abyste naložili lunetiky. Legendární Gondolánovci. Nepřines mě čas. Dalibor Gondík, Adéla Gondíková, Aleš Lehký, Maček Jelínek, Lunetici! Lunetici! Bože můj! Kriste pane! Ano, volá vlastně. To není možný! Lunetici a Loskutáci znova pohromadě! To je super! Jako na mě to tehdy tak nepůsobilo, ale teď už mám úbytek testosteronu a normálně fakt jsem úplně hotový z toho. To bylo krásný. To bylo parádní. Ježíš Maria, takový comeback. A u nás. To je super, to je super. Bravo, Lunetici. Aleši. Navíc je to dobrá zpráva je pro všechny příznivce, že se vrátil tady Kocián, že prostě to s těma drogama není pravda, že nehraje ty automaty a vypadá docela dobře k světu. Měl by si trochu baštit, Kociáne, jsi pohublej. No, vidíš, Kocián je docela bratelný. Je, jako, jo, proč ne? Ano a jinak mám radost, že ti vyšla ta transplantace těch vlasů, Dalibore, dobře to dopadlo. Takhle, zaspívaný. Tahle ta hodně těžká písnička, tam jsou prostě trioly,
hodně odrážek, je tam i jedna osminová pomlka. Není to prostě vůbec jednoduchý zaspívat. Navíc je to ve frmol, takže je to opravdu těžký. A pro za mě klobouk dolů, plný počet, prostě jedničkový. Jedničkový. Nejlíp zaspívaný číslo. Moje máma mi tuhle písničku doma nikdy nepouštěla a i přesto ji znám jak svý boty, takže to byl hit jako blázen. Dalibore, co se týká tvýho výkonu, já jsem měla prostě oči jenom pro Adélu, omlouvám. A to je hezké, Dalibore. To je hodnocení krásné. Myslím si, že lepší skutečně hodnocení jsi nemohl psát. Kocián, on to Kocián, vždycky stejně všichni koukali na Kocián. No, samozřejmě, Adéla to ještě podpořila. Tak, kdo si ještě setne do gondíka? Pane prezidente, do mě. Já chci říct, že to bylo pěkný. Bylo to moc dobrý. Kdyby místo těch dvou, co tam byli původně v té kapele, byli gondíci, tak se to nerozpadne, ta kapela. Tak ta kapela jede dál. Ano, výborně. Sourozenci Gondíkovi a mega giganti Lunetici. Celá prchní pohovka je vaše. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo? Jenom ty hezký věci.